Svobodné rádio uvádí nekorektní fejetony Ivana Votavy. Uklidnil jsem se. Nikdo si neumí představit mé zděšení, když jsem minulý týden po sečtení hlasů v prvním kole senátních voleb zjistil, že zděšená Milka Mirka nebyla zvolena. Krve by se ve mně nedořezal. Taková kvalitní persona, a ti nezodpovědní lidé volí někoho jiného i když druhý na pásce je taktéž kvalitní lumen. Ten, kdo dělal rektora Univerzity Karlovy, by měl být senátorem bez voleb, protože lepší hnízdo pro nástup globalizátorů potažmu výtačů není. Ale zpět k milce. S potěšením jsem proto včera konstatoval že ta krasavice inteligentní protrhla s dmoucí hrudí vítěznou pásku jako první. Volilo ji reprezentativní množství lidí, 15 a půl tisíce, takže má silný mandát. Sice mi kalí pocit úplného štěstí to, že strana modrého ptáka nezvítězila na plné čáře, abych viděl, jak trpaslíka Milouše, držitele osmi tisíc hlasů, tato absolventka školy života vystrnadí, lépe řečeno vystrčí spoza předsednického postu nebetyčně důležité ve veřejném životě potřebné organizace naší vzkvétající vlasti. Maně mě napadá film Blbý a blbější je třeba konstatovat, že Pražáci opět nesklamali. Volili srdcem. Jaké to štěstí, že Milku stojeníčku napadlo, aby kandidovala v Matičce Stověžaté a ne doma ve Žďáru. Nep celkem správně předpokládala, že díky tomu, že ji tam znají, by na ní, na tom zdravém povětří, vzali vidle nebo nějaký podobný nástroj či okovanou botu. Hulváti jedni. Jsou dokonce tací, kteří otevřeně ostatní senátory upozorňují na to, aby si odteď dali bacha na peněženky. Co tím chtějí říct, mi nějak není jasné. Dokonce se prý v senátu měnili zámky a začíná se všude zamykat. Někde navíc psali, že ojetiny jsou teď v kurzu. A abych nezapomněl, v senátu bude odteď povinný nový pozdrav. Kartám na benzín zdar, a rohlíkům zvláště. Tady člověka napadá, zda ten covid je nebezpečný jenom dýchání a plicím, je docela možné, že v Praze, která je nejvíce postižená touto epidemiopandémií, došlo k další mutaci toho koronaviru a on začal žrát i mozky. Mozek totiž nebolí, takže ten, kdo jej má napadený, o tom ani neví, ale jak je vidno, něco na tom bude. V Praze pět zvolili s láskou lásku a na devíce smoljaka. Jak jinak si to vysvětlit při vědomí toho, že Praha 1 je celorepublikově nejvíce zahuštěna počtem pofiderních existencí? Jen málo kde lze vidět takový koncentrát bezděáků, feťáků, bordelů a superpolitiků, jako právě ve zdegenerované Praze 1, co fungovala před koronou jako trapný předražený Disneyland pro nenáročné. Ale taková Praha 2 či 7 jí můžou směli konkurovat. A teď se ještě přidala 5 a devítka. A jak jsem se dozvěděl od nové hejtmanky z Českého kraje, tak ten je s Prahou spojen pupeční šňůrou, takže se ten vir rozlezl i tam a kladeňáci a okolí zvolili jakousi šípovou bojovnici, která nepochybně založí v Senátu vítačský klub, nepmá s tím letitou pirátskou zkušenost. Tak jo, dosavadní výsledky krajských a senátních voleb jasně dokazují, že 90% občanů České republiky miluje EU, euro, migranty, zelené šílenství, LGBT a tak dále a tak podobně. Nebo, nebo že by tomu tak nebylo a ti, kterým se to nelíbí, zůstali sedět doma na zadku? Jenže pak ať se nediví, jak pevné řetězy dokáží vytvořit nuly. A klidně si mě kritizujte.